Zdravím všechny fanoušky našeho vašeho YouTube kanálu Film Arena Fans, já jsem Václav Suchý a vítám vás u dalšího dílu našeho pořadu Film Arena, ve kterém se podíváme na Blu-ray disk Nezničitelní. Já se přiznám, že jsem tady tenhle ten film neviděl, takže je to pro mě zatím ze začátku taková španělská vesnice, ale určitě pochválme Magic Box za to, že vydává tady tyhle ty starší filmy, protože z obalu jsem vyčetl, že ty filmy z roku 1960 a Magic Box myslí i prostě na tady tyhle ty klasiky a teďka je vydává, takže to jednoznačně musíme pochválit, že i když se nám líbí prostě nějaký starší film, tak vyjde teďka třeba nedávno to byl Byt a takovýhle věci, takže tady s tímhletím já jsem byl spokojen. Když to otevřeme, jak to vypadá, tak předpokládám, že vevnitř je to od Magic Boxu, tak tam nebude žádný artwork, bude tam prostě jenom bílá plocha, přesně tak, a ten potisk disku už tradičně kopíruje ten obal. Takže si dáme ukázku dubbingu, pokud se to povede, měl by tady být český DTZ Master Audio 5.1 a pak se podíváme na tu menu disku, jestli tam najdeme nějaký bonusový materiál, ale pravděpodobně ne, protože nám ho obal neslibuje. Jen pokračuj, tati. Tebe tím nemyslím. Aspoň ne teď. A státni si sukni. Koho jsi měl teda na mysli? Přece mě. Tebe? Charlie, pojď sem. Pověs jim to, Charlie. Řekni mému bratrovi, co bys rád. Proč? Nechci nic. Ty jsi lhář, Charlie. No jo. Tak teda jsem. No dělej, Charlie, řekni mu to. Bene, pane Zachary, přišel jsem k vám na námluvy. Jaký námluvy? Dostali jsme se k menu Blu-ray disku Nezničitelní, je to titul od Magic Boxu a určený pro český trh, takže se dalo čekat, že to menu bude tvořeno pouze obrázkem. Celý to pak ještě samozřejmě podkresluje hudba z Divokého západu. Já osobně jsem spokojený relativně s tímhletím menu, protože do konceptu to zapadá parádně s tím obalem, má to podobný design, takže když už je tam aspoň obrázek, tak prostě tady u toho se přemýšlelo a je to koncepčně takhle sladěný, takže tady s tímhletím já jsem relativně spokojený. První položkou je přehrát film, ten film má 117 minut a je v originálním poměru 2:35:1, to jste mohli vidět v ukázce dubbingu, to by mělo projít, tam by snad neměl být problém. A dostáváme se ke kapitolám, těch kapitol je tady 10, na to už jsme u Magic Boxu taky zvyklí a máme to tady servírovaný po 5. Ono se občas to menu znovu načte, vždycky jak to skončí, tak to se právě stalo. Nevím, proč to tak je, že tam jsou takový relativně krátké smyčky, ale ničemu to nevadí. Pak se podíváme na nastavení, tady je to taky takový klasický Magic Box, máme tady český i anglický 5.1 DTS HD Master Audio, takže po té zvukové stránce je to samozřejmě v pohodě. A pak tady jsou české titulky, anebo bez titulků chybí ta možnost anglických titulků. Někteří si stěžují, nebo by to uvítali anglické titulky, aby si mohli třeba procvičovat angličtinu, tak Magic Box zjistí, co se děje, a nebo jestli to půjde a bude se tam snažit dát. Tady je teďka zvláštní, že se mi to seklo, dřív se mi to teda předtím, když jsem to přehrával, tak se mi to nestalo, takže z toho nejde teďka vyskočit, ale je to zvláštní. Já jsem tady s tímhletím filmem spokojený, jak jsem říkal v tom unboxingu, já jsem ho neviděl a jsem rád, že si vlastně díky tady tomuhle pořadu můžu doplnit znalosti o těch starších filmech. Takže tady v tomhletom filmu se narodí Rachel Zachariová, kterou hraje Audrey Hepburn jako indiánka, ale ta ní adoptovali běloši. Jakmile však její původ vyjde najevo, tak se stává terčem rasismu a brutality. Indiáni chtějí zpět a místní běloši si přejí její smrt a její jedinou naději na záchranu je její bratr, který se jí snaží bránit a snaží se jí zachránit. Takže to ukazuje samozřejmě i tu krutost v tehdejší době na Divokém západě. Tady s tím ten film se mi líbil, určitě je to klasika, mnozí z vás tohle to určitě viděli, pokud koukáte zrovna na tady tenhle ten pořád. Je to film z roku 1960 a určitě je dobře, že Magic Box tady tyhle ty filmy dává jak na běžícím páse poslední dobou na náš trh. A co mě pak ještě zarazilo, nebo čeho jsem si všiml, tak je kvalita toho obrazu, ačkoliv to určitě vypadá na Blu-ray nejlíp, co jste kdy mohli v historii vidět, tak ze začátku se mi tady jevil takový podobný neduh jako u Podivného dědictví, ono to souvisí s tím, že ten film je prostě starší.
U toho podivného dědictví se taky objevoval ten šum, takové to bílé praskání. Tady to bylo v mnohem menší míře, ale dalo se toho občas všimnout. Ale nebylo to před jako u toho podivného dědictví, že tam bylo prostě skoro pořád, tak tady se to objeví opravdu třeba jednou za 5 minut a trošku je to méně výrazný. Takže tady s tímhletím Blu-ray diskem i tak si myslím, že budete určitě spokojeni. Já vám tedy děkuji za pozornost, nezapomeňte se přihlásit k odběru našeho vašeho YouTube kanálu Film Arena Fans, pokud ještě nemáte, aby vám neuniklo žádné video. A samozřejmě pokud uvažujete o nákupu nějakého filmu, tak si ho pořiďte na e-shopu filmarena.cz, protože tím podpoříte i tady tenhle ten pořad. Tak se zatím mějte a já se s vámi budu těšit u dalších dílů, naslyšenou.